Tak právě jsme před hotelem Taschenbergpalais, kde se momentálně schází lidé ze skupiny Bilderberg. Včera už začali přijíždět, ale viděl jsem, že ještě dneska přijížděli nějaký další, takže nedokážu říct, jestli tady jsou už všichni, nebo jestli teprve ještě nějaký dorazí. Včera tady bylo rozhodně víc lidí, nicméně je to tady zatím celkem mrtvý. Co jsem koukal na facebookové stránky protestu, tak zítra od 13.00 je plánovaná demonstrace poblíž a v neděli potom od 10 hodin další demonstrace, takže uvidíme, jestli tady bude víc lidí. Zatím nic moc zjistitelného se tu nestalo, prostě přijedou černý auta, vystoupí nějací lidé, rychle zalezou většinou, většinou ani nemávají, prostě otočí se zádama k vám a jdou dovnitř. Letos tu stejně jako skoro každý rok najdete prostě lidi z politiky, finančníky, z médií. Třeba teďka tady je člověk z The Economist časopisu a co jsem se tady třeba bavil s jedním Kanaďanem, který se o tohle co zajímá, tak říkal, že třeba The Economist není médium, který informuje o faktech, ale který je spíš názorový médium, který komentuje. A jeden člověk z toho média je právě tady. Další tu třeba je člověk z firmy Axel Springer, pod kterou patří třeba médium Bild, a co jsem zase tady bavil s jiným člověkem z Německa, tak říkal, že Bild prostě bude kopírovat v podstatě to, co jim tam řeknou, takže uvidíme, jak to dopadne.